asi dobrý zápas, vedli jste 1-0 a nakonec jste prohráli 1-3, tak jak jste to viděl vy z branky? Tak už od té 40. minuty nás na Slavě hodně přehrávala, tam to lítalo z jedné strany na druhou a v šatně jsme si řekli, že do toho musíme vstoupit líp než ten první poločas. Ale povedlo se nám to, dali jsme góla, ale pak už to bylo na jednu bránu, sami jste to viděli. Vy jste tam pochytal několik vyložených šancí Slavie, tak jak jste se cítil tady z tohoto pohledu, v jednom ohni jste byl? Tak jsem chytal po dlouhé době, tak aspoň jsem si zachytal, ale bylo to k ničemu, prohráli jsme a prostě nemáme 3 body a bylo k ničemu. Jaký to bylo chytat vzády z tribunu Severa? Tak já si to nesnažil jako připouštět ty diváky, tak ale samozřejmě dobrá atmosféra, fanoušci super, sice na mě házeli piva a zapalovače a mě to nevadí. Já vím, že je teprve 20. kolo, ale na Slavii ztrácíte 5 bodů, je ta bitva o druhý místo rozhodnutá? Tak rozhodnutá, furt je to 5 bodů, ale od nás nikdo nečekal, že budem takhle vysoko, takže my můžeme hrát v klidu. Jsme sem jeli, že můžeme jenom překvapit. Vypadli nám nějací hráči ze základní sestavy a já si myslím, že ten první poločas byl vyrovnaný docela, ale pak už jsme odešli, Slavě byla lepší na míči a zaslouženě vyhrála. Jsi to na kousek dlouho nechytal, tak jak ses připravoval psychicky ten týden? Tak já se připravuju každý týden furt stejně, musíte být furt připravený na to, až ta šance přijde a chytit ji. Dneska to moc nevyšlo, 3 góly jsem dostal. Filip, dneska to bylo těžký na Slavě, samozřejmě bylo to tak těžký, jak jste čekali? Tak čekali jsme, viděli jsme, že Slavě je kombinační mužstvo, silná ve standardkách a umí si pomoct s dlouhým míčem a dobře chodí ke Škodějákovi a dneska se to potvrdilo, no, mlátili nás standardkama a centrama. Byla šance za toho stavu 1-0, respektive 1-1, to nějak ubránit, něco udělat jinak? Říkám 2 góly ze standardky, prostě tady v tom je Slavie silná a umí si pomoct, já nevím, kolikátek gól už z těch standardek dala a tam musíme to nabrat osobně a nevím, co to udělat víc. Na poslední chvíli ještě vypadli Jemelka ze sestavy, byl to ještě komplikace větší? Tak bylo, ale já si myslím, že Poli to zvládl super, taky dlouho nehrál a měl tam Škodějáka, že silnýho a uskákal to, obránil to dobře.